začínám. Děkuji vám všem zatím za pozornost. No, my taky děkujeme moc. Diskuse. No, na diskusi máme čas. My můžeme třeba hodinu diskutovat. Takže, pane profesore, my vás hned tak domů nepustíme. Podívejte se, co nás přišlo. Takže můžeme. No, mě napadlo taky leco. Tak jsem, jak jste mluvil o těch různých případech alternativní medicíny, jak se počítá na prstech, asi pět bludných balvanů už jako vzešlo tímhle tím směrem a budu pokračovat. V těch bludných balvanech my vidíme takovou jako možnost osvěty nějaký, protože na přednášku k vám přijde určitý lidi, ale určitý lidi nepřijdou na žádnou přednášku a nebudou nic číst, ale když třeba si všimnou, že nějaký show, že jo, někde, tak třeba ten zájem se tam projeví. No, potom mě tak napadlo, ten zákonový jsem neviděl, Jiří Heř, ten vždycky říkal, že v tomhle musí být velká opatrnost, aby se ti léčitelé nelegalizovali, aby zůstali v takové šedé sféře, to znamená, nejsou povoleni, nejsou nakázáni. Jo, jako, protože zákaz je riskantní, ale udělat z toho živnost je taky riskantní, že jo? Tak prosím. Na to bych reagoval, myslím, že celá ta diskuze, co byla, a všichni řekli, takhle jedna shoda, že v žádném případě nesmí spadat pod systém ministerstva zdravotnictví a že to je jediný, co si přejem, aby to se zdravotnictvím nemělo nic společného. Jenomže živnostenský odbor a všechny tyhle složky řekli, že oni to kontrolovat nemohou, to znamená, lékaři udělali pouze dohled ve sporných případech, ale nebo medicína zdravotnictví. Protože si myslím, že to máte pravdu a s tím souhlasím naprosto, že my nechceme organizovat dokonce ještě tyhle lidi do nějakých spolků, nebo říkat, kdo je léčitel a co mají mít za vzdělání. Oni žádný vzdělání většinou nemají. A nebo jsou to, ono to zní urázku, že oni i lékaři, i technici, jsou to nadšenci, to není důležité, jako mají vysokou školu, jsou to nadšenci, kteří to myslí dobře. Dobře, takže se hlašte a vám prosím případně mikrofon. Já myslím, že se dostane na všechny. Pardon, první dotaz. Než jsem šel na tohle sezení, tak v rádiu hlásili o tom, že bylo nějaké rozhodnutí ústavního soudu, co se týká očkování, jeho povinnosti. A současně s tím jsem tam slyšel něco, co mi připadalo jako blábol, o tom, že nějaká souvislost mezi očkováním a autismem. No, to co je na tom pravdy, mně to připadalo velice zvláštní. Já to už jsem taky dali. Protože nesledujete autism. Já o tomhle nevím, já jsem se neslyšel ještě. Někdy se přiznám, že rozhodnutí různých institucí a ústavních soudů mně přijde naprosto neuvěřitelný a říkám si jenom to, že opravdu tohle Einstein jediný nevěděl a já vám to musím prozradit, že blbost je rychlejší jak světlo. Kdyby to ten Einstein věděl, tak by samozřejmě nám to vysvětlil, že s tím nejde nic dělat. Protože jedině profesor Kahuda měl teda ty mentiony, které byly rychlejší trošku, ale jako jinak vlastně nikdo jiný tohle neumí. A já k tomuhle nemám co říct, já v tom očkování jsem nešťastný, protože ty aféry, samozřejmě právníci to budou řešit tak, že se nepodívají na to, že když se kácí les, tak lítají třísky. Oni budou hodnotit tu jednu třísku, že neměla ulítnout. A to je strašná tragédie. Právníci vůbec v jejich myšlení nejsem schopen pochopit, protože myslím si, že jestli to bude takhle dál, tak se za chvilku budou lékařské fakulty omlouvat těm, co nepřijali, protože je diskriminovali, protože jsou blbí. Jo? To je prostě jako velice těžké. No, já jenom v tom chci říct. Technická poznámka ze zadu. No, prosím. Já můžu o tom něco říct o tom ústavním soudu, protože oni to prakticky pojali jako velmi mimořádnou výjimku s ohledem na náboženství víru nebo osobní důvody vedoucí k tomu, aby se neočkoval v tom jednom konkrétním výjimečném případě. Ale jinak to odmítli jako prostě. Takže
Takže ten ústavní soud tohle řešil velmi, velmi projektně, že řekl, že zájmu veřejného zdraví je očkovat, s tím, že jsou přípustné velmi výjimečné výjimky v případech, které jsou z nějakého důvodu odůvodněné. No, já jenom chci říct, že naši členové, kteří jsou zpravodaj, že jo, náš, tak ty vědí, jak to je, že prostě skutečně se objevil v solidním časopise recenzovaným v zahraničí článek o pozitivní korelaci mezi očkováním a autismem. Když se objevil, tak se potom zjistilo, že ten článek je vadný, ta redakce se omluvila, že jo, ale prostě už to vyšlo na svět a u nás se to chytla profesorka Sturecká, nositelka bludného balvanu, že jo, paní doktorka Eleková, nositelka bludného balvanu, jo, zkrátka a furt se to jako omílá, čili tady někde je ten kořen. Paní Karásko, a stručně jenom, otáz jenom. No, k tomuhle, co jste říkal, tak než jsem vyjela z tábora, tak jsem si přečetla na internetu aktuálně, co za to vydali, že ty rodiče, co byly odsouzeni za platit 4 000 za to, že neočkovali, tak nemusí platit, protože nejenom kvůli náboženskému důvodu, ale nyní ústavní soud na to jako i kvůli důvodu svědomí, a to bude mnoho lidí, jako může odmítnout očkování, tak si myslím, že ty snahy udělat to trestní věci jako neprojdou asi. Já mám dotaz na pana přednášejícího, protože já mám postižený dítě, ochnutý, a 25 let mám dost bohaté zkušenosti s alternativní medicínou. Začalo to tak, že jsem s ním začala chodit k Pasekovi, Touškovi, k různým léčitelům. A i s dalšíma maminkama jsem sledovala ty reakce. Musím sice nebyl uzdraven, ochrnutý na půl těla, ale musím říct, že třeba nechrát, když mi lékaři řekli, že může zvětšili jsme do toho metodu, ale že mu nemůžou domluvit, že má část mozku zničenou, že má zničený řečový centrum a asi já bym prostě levou dominantní hemisféru má prakticky zničenou, že nikde nebude mluvit, že bude, když se mentálně postižený, tak on vlastně ty studium, magisterský studium má vysokou školy, inteligentní, má problémy, ale vlastně člověk, když si jistí od lékařů, že mu v podstatě nemůžou pomoct, nebo že má nějakou závažnou věc, tak samozřejmě, když slyší od lidí, od těch léčitelů, tak za nima jde. A já mám zajímavé zkušenosti s těma léčitelama i s těma energiema, o to já nejsem na to nazvat vzlivá, ale zajímalo mě to dál, začala jsem to studovat, u nás je bývala zvědla lékařka, která, já tam chodím někdy na obědy, tam mám dávy, prostě není krásová, omezte se na dotaz, prosím. No, omezím se na dotaz, ale to k tomu patří. Nosejí tam ty parazity v lahvičkách, ona vždycky říká, že to tam nenosejí, prostě do toho místa. Chci se zeptat, jestli vy osobně jste chodil k takovým lidem, který pouští tu energii, Drtinová v televizi, když tam jede Alik Perl, tak říkala, jako kritizovala, a pak oni řekli, dej to mi ruku, ona to tam cítila, já znám ty lidi, co to provozují, já vím na sobě, někde jako jde vedro, někde jde zábrat. Moje známá z Jablonce byla vyléčena okamžitě do pár dní s myslím metastázovaná nerovina střeva. Já bych chtěla, aby ty lékaři to vydali, aby jste se o to třeba zajímali, jak je možný, že jenom vkládáním rukou a modlitbama byla takhle rychle uzdravena, vůbec nemusela na operaci, přitom je to asi 20 let, může se dokázat, že už od té doby nepovedeme. Zajímalo by mě, jestli se ochoten třeba vaše pracoviště konkrétní pokusy udělat s těma léčitelama, co pouští energii, třeba v biocenu, tam bude nový zaměňovací pracoviště. Vy jste vědci, jste pro experiment, tak proč říkáte ježišmarja, to je právě dobře. Vždyť vás ptám, jestli jste ochoten, nebo jestli jste podstupoval takovýhle věci vy osobně a máte nějaký zážitek,
protože ty zážitky mají miliony, miliardy lidí po světě. Takže jestli máte jako vědci, i když to není vysvětlitelný pro vás, že nějaká ta, ten otisk nebo ta energie může proudit, který vy nerozumíte, jestli jste ochoten jít do nějakých experimentů, prostě dvojitě zaslepených vaše pracoviště. Já vám rozumím, tak nepotřebujeme to nic rozvádět. Já vím, co chcete říct, jako to samozřejmě první, kdo se toho brání, bod jedna, jsou ty léčitelé. Druhá věc, ne, to není to fungovalo, tak to bude strašně fajn. Kdybych, jak jsem tady prezentoval tu magnetoterapii, kdybych tam jasně v tomhletom souboru našel rozdíl, tak nepotřebuju fyziku, přestože si ji moc vážím, tak mě úplně tuhle bude nějaká fyzika, pro mě to je prokázaný. Etickou komisí, dvojislepým pokusem je prokázaný, že ta věc funguje. Já jsem vám 4 metry hluboko jsem dělal na chatě a přišel kamarád a ukazoval mi virgule, říkal, děláš to blbě, tady máš vodu. Tak já jsem tou druhou poslední zaházel ty ostatní a opravdu tam byla voda a taky nevím, jak to funguje. No, to přeci, ale to, co říkáte, ukazuje, že opravdu blud je nevývratné tvrzení. A já tomu rozumím, proč ty lidi k tomu se uchylují. Oni se k tomu uchylují proto, protože je to, nemyslím to veselým, ale ty zdravotní stavy jsou někdy opravdu těžce koupalí. A já když vidím ty svý nemocný, tak je chápu, že hledají, to je stejný, jako když jste úplně v nouzi, tak přemýšlíte o všech metodách. Když hledám prostě něco, tak už pak jdu do ledničky a hledám tam boty. Prostě opravdu je čeho zoufalé. Ale proč nosej ty škrtavky a ty roupy, když ona má diakom, dá jim teda nějaký preparáty, že jim změřila parazity. Proč ty parazity? Teď já to tam slyším, vidím, i jak jim doktoři nepomohli, tam má narváno. Proč jí to tam nosej? Kdyby to nebyla pravda, tak jí tam přece nepřinesl to, tu... Ten parazit. Mě neparím sobě a jiné. Dobrý den, já jsem stavební inženýr, takže dotaz do oblasti lékařské to není, ale je to dotaz na Sisyfa a na vás, pane profesore, protože prostředí, naše prostředí kolem se hemží výživovými a nutričními poradci. A já jsem byl inspirován, i když se na to nedívám, besedou paní Jilkový v televizi. Viděl jsem to rozhodčení lékařů proti nutričním poradcům, kteří mají školení dvou, šesti hodinový. Jestli byste se k tomhle tomu vyjádřil, protože to jsou vlastně laici, kteří můžou poškodit zdraví. Děkuji. Já si samozřejmě myslím, že neštěstí začíná v roce 1993, kdy Boloňská deklarace vymyslela, že už nebude dietní sestra, že už nebude běžná sestřička, ale že všechny sestry budou magistři a bakaláři. A my jako samozřejmě poslíčkové jsme to dotáhli do absurdity. Já učím na zdravotní škole Duškový, kde ty sestry nic jiného nemůžou dělat. To je prostě pravidla hry, mariáče se změnili. Já teda jsem nepochopil, kdo až budu jednou někde ležet, kdo se bude starat o moji hygienu. Po mně ty produkty sestřičky z magistři a bakaláři odnášet nebudou. Nicméně u diet je to podobně. Dneska je obor dietní terapeut a samozřejmě je tam jistě nějaká animozita toho, že někdo je středoškolák, někdo je už vysokoškolský vzdělaný. Já si osobně myslím, že dietologie je velmi okrajová věda. Jediné, co si myslím, je, že by se měl člověk zajímat o nejenom o vitamíny, ale o kalorie, které bere. A v případě defektu nějakých enzymů a nějakého poruchy trávení, pak tomu, co má jako svoji chorobu, jestliže má někdo něco ze slinivku a podobně. Takže já si myslím, že tohle je opravdu okrajový. Samozřejmě, že přiznám se, že když u nás zavedli jednotku nutriční podpory, tak se mi ten název zdál směšnej. Takže hned, ale ono to má logiku, to jsou holky, který kdybyste viděli, tak budete překvapený. Ona, když ta holka má 28 kg, tak to je docela hustý. No. To jsou opravdu na ní plandá spodní prádlo takovým způsobem, že se to nikdo není představit. Ale mě se ten název zdál směšný, tak jsem hned udělal jednu hezkou herečku v plavkách, jsem si vyfotil do Adobe Photoshopu a přidal jsem jí 150 kg. Tak ten tuk po ní tak a napsal jsem výsledky léčby, nutriční podpory před léčbou a po léčbě. Nicméně, abyste
abych to nezesměšňoval, myslím si, že nutriční péče je v naší společnosti příští opak, to znamená o tu redukci a to je docela potřeba, protože já samozřejmě nevím konkrétně, co bylo v té televizi, takže to se špatně reaguje, protože pořady paní Jilkové mi připadají hodně driášnický, takže je to tak někde za rohem mého vkusu, tak to nesleduju, tak se omlouvám. Já bych se dovolil se zeptat na tu magnetoterapii, protože před zhruba 12 lety jsem se dostal na rehabilitačním zařízení k tomu, a že jsem hloupý stál předchozí řečí, jenom si svý nedostatečnosti, tak jsem se zeptal personálu, na jakým principu to funguje, protože jsem mohl přijít na to, jakým způsobem mě to pomáhá. A personál to nevěděl samozřejmě. Odkázali mě na paní primářku. Paní primářka měla k tomu pár slov, které s tím ani nesouvisely, ale zřejmě o tom věděla ještě méně než ten personál. Jenom mě řekla, že už to tak dělají a mě nepamatuje, kdy to začal. Ale jsem na to zvyklý. A tak odhadem, jak jsem tam seděl, tak mě vyšlo, že každý třetí, který se na tu rehabilitaci dostavil, byl léčený rehabilitačním způsobem. Obrátil jsem se na pana profesora Hřeba při takovýhle příležitosti, jako dneska, a ten mě říkal, no už jsme byli s tímto a ještě s jinýma metodama na ministerstvu pana současného ministra, který tenkrát byl, a žádali jsme, aby to vypadlo z uznaný z léčebný metod. Neuspěli jsme, vyhodili nás. Tak se ptám, jestli někdo to znovu zkusil, a jestli zkusil odhadnout náklady, které neustále se zbytečně vynakládají na metodu, která určitě nevětší. A ty peníze chybí někde jinde. Udělal to někdo? Myslím si, že se o to budeme snažit teďka my. Co se týče peněz, máte zcela pravdu. Ona je tam veliká úhradová dotace z pojišťovny. Samozřejmě, že se nehradí jenom magnetoterapie, řadí se řada seriózních věcí, které nakonec vyjdou, že nefungují. Ale ta magnetoterapie nemá jediný racionální podtext, ale jde o biznis, jde o prachy, jde o výrobce a to lobby je tak silný, že na to zatím v současné době nestačí. Jediná možnost toho magnetoterapii dneska je takhle začít snižovat tu dotaci v té pojišťovně, aby se postupně stalo, že jak si to přestane být lukrativní. Já rozumím jenom těm ortopedům, který se potřebují zbavit toho pacienta. Ono to vždycky pomůže, protože ten efekt tam placebo je. Tady prostě, když bych sehnal teď 300 lidí, jako tady proti vám sedělo, říkalo by, ale nám ten magnet pomohl. Ono to samozřejmě jednak tam sedí, jednak je v klidu a jednak věří, že to pomůže. A to jsou všechno důležité faktory. Hrozně moc psychoterapie je samozřejmě díky tomu, jak medicína je dneska technicky udělaná, že pacient je jenom diagnoza a kus postele, tak samozřejmě je tam ztráta toho, ty víry a to ty léčitelé samozřejmě využívají a dělají to dobře. Můžete se vyjádřit fenomenu celostní medicíny? Dobrý den, já bych si chtěl zeptat, já mám kamaráda... Tady to dotaz na celostní medicínu, hned se vám budu věnovat. Celostní medicína je v něčem je ten bojer jako rozumnej. Bohužel se toho zvrtává do toho, co vidím u některých zařízení, kde vám dělají očistnou terapii a jiné příjemnosti. Já si myslím, že pro mě, já samozřejmě tím, že to nestihnu zatím sledovat všecko, uvědomte si, že já dělám koloskopie 12-15 týdně, gastroskopie, RCP a v tomhle tom sledovat všechno nejde. Pro mě celostní medicína, možná je to špatný názor, laický názor, jsou nesmyslný očistný klizmata, který nevedou vůbec k ničemu. A když tady padla řeč o ústavním soudu, věřte mi, že větší nahotu, než člověk vidí na té ambulanci, vidět nemůžete. A to, co jsem viděl na ambulanci, jako kněz vidí svejně v té, je tak neuvěřitelný. Měl jsem třeba i jednoho velmi významného ústavního soudce a jaksi, když jsem jenom referoval, jak se bude připravovat na koloskopii, tak všechno probíhalo normálně až do okamžiku, kdy
jsem zase, což je moje trapná věc, že žartuji, tak jsem mu říkal, akorát si musíte dát na záchod zelené světílko, aby ta rodina věděla, kdo má na té toaletě ten večer přednost. Ale v 9 hodin to všechno skončí a budete mít pak klidnou noc a tak dále. Já to nechci rozvádět, on si to všechno psal a na konci toho on mi říká, já jsem to všechno pochopil, ale ještě bych se chtěl zeptat, jestli kde si ženu to zelené světílko. Já jsem samozřejmě na to zareagoval vedle, že jsem zařval na sestru a říkám, Zuzko, máme zelený sluce. A Zuzka mi odpověděla, ty už došli. Doktore, tak lucerny nebudou. Ale jenom abyste viděli, že jestliže tyto lidé, já neříkám, že to není, to je možná člověk, který jenom nemá smysl pro humor, ale abyste viděli, že teď před chvilkou tady padlo, že ústavní soud, co si rozhodl, už tam samozřejmě není, ale je to dávná historka, proto si to můžu dovolit říkat. Ale jenom abyste viděli, že ty nahoře jsou jenom lidé, a co dělají, nechci komentovat, protože mě to moc nebere. Pardon, tamhle. Jo, teď já budu pečovat. Mám teda kámoše na první lékařský, teď je ve druhém ročníku kůňská medicína, ze které normálně dostávají kredity. A docela by mě zajímalo, jak to s ním bude, ale jestli o něm něco nevíte. Čistě protože on teď chodí a pro něj vlastně autorita, že jo? Pro něj pan doktor tvrdí, jak to skvěle funguje a učí je to na první lékařství. Takže s ním mám určitě nějaký živý debaty, takže bych chtěl nějaký názor. To je hodně zajímavý, to jste mě naprosto dostal, tady jsem na lopatkách a ležím tady na zemi. To vám říkám úplně dobře, protože to je něco, co dneska večer, jak si panu děkanovi dotazem se zeptám, já to nevím. Já samozřejmě, volitelné předměty je neštěstí lékařských fakult, že jo, protože nakonec předmět etika u hrochu má samozřejmě nějaké kredity a ty medici se chovají jako voda v těsnění, že jo. Takže samozřejmě si nakreditují nesmyslné předměty a nakonec na kardiopulmonální resuscitaci máte 4 lidi, že jo. Ale to není důležitý. Já jsem chtěl něco jako technická propedeutika, protože jde omluvit na Homolce, když přijde do recepce, kde je napsaný PET-centrum, tak jde omluvit babičce, která tam přijde z Holí a vidí tam napsaný PET-centrum a chce obojek napsat. Ale když vidíte, že podobné znalosti mají lékaři, tak si myslím, že nějaká technická propedeutika by vyhnala. Nicméně teda tohle nemůžu vůbec nevěřím tomu, že to je, protože znám názory našeho pana děkana, tak mi to strašně překvapuje, co jste řekl, že by to byla první lékařská fakulta. Teď to čtu, první lékařská, jmenuje se to tradiční čínská medicína a učí to MUDr. Jiří Dílek. Vůbec neznám. Jako, je pravda, že jako tradiční čínská medicína se musí brát jako, řekl bych, historický pojem. Jistě je to nevědecká věc, neměla by se učit na lékařských fakultách. Na druhé straně je pravda, že ono se o těch dotacích Evropské unie bude jednou hovořit stejně jako o té inkvizici. A taky, takže ono jako ta historie se na nás bude dívat jednou taky, takže možná jako historicky, ale já jsem z toho v šoku, to by být nemělo. To vůbec, to budu zítra hned řešit, protože si myslím, že abych tady kázal něco a zjistil jsem, že doma mám takovýhle nepořádek, který je absolutně šokující, protože z toho jsem překvapen. Já myslím, že to je daný tím, že ty volitelné předměty tam ležejí už 20 let stejně, nebo se tak doplňují malinko, a protože jich je tolik, tak to nikdo nestihne sledovat. Zajímalo by, kolik tam chodí lidí, ale ono je to o kreditech. Tam jde jenom o to, že si ty studenti naberou kredity, to je jediné, co je zajímá, že? Takže tam, kde to nejde. Prosím. No, já jenom za Sisyfos překvapen není, protože nyní jako je to tak, že ta iracionalita, jak tomu říkáme, opravdu proniká prokazatelně do akademického prostředí způsobem neuvěřitelným. Vezměte si třeba témata bakalářských a diplomových prací. Ty práce musí povinně být ze souhlas dokumentací na internetu. Podívejte se podle klíčových slov nebo podle názvů, kolik je tam, to poznáte, takovýhle prací. Jo, to jsou práce na perpetu mobile třeba, nebo já nechci jako odbíhat, ale tak nejsme překvapení a dám slovo další kázající. Dobrý den, já už začínám.
začínající lékař. Já jsem se chtěl zeptat na jednu věc. Je to vlastně trošku etický problém z mýho pohledu. Vy jste sám řekl v předchozí části vaší přednášce, že to placebo vlastně funguje. Není vlastně chyba říkat, my ho nebudeme používat i přesto, že víme, že funguje. Naším cílem má být dobro pacienta, pokud tím dobrem tohoto dosáhneme tím, že jak si děláme šaškárny trochu, ať už je to ta homeopatie nebo píchání jehliček, není to vlastně taky cíl, způsob, jak dosáhnout do prospěchu pro pacienta. Já jsem tady se smyšlenou magnetoterapii viděl, jak jsem říkal, 305 lidé, kterým se pomohli. To placebo je opravdu něco, co by se nemělo doslova, jak to říkáte vy, vůbec vyškrtnout, proto říkám nic nezakazovat. Ono to opravdu, tam se musí jenom oddělit, jestli se neškodí. A jestli se neškodí, tak víra je opravdu někdy silnější, než to, co říkáte, nebo než nějaký ty medikamenty. Já si myslím, že je pravda to, co říkáte i druhou věcí, teda, že herectví je součástí medicíny. Ale má to být v tom kodexu lékaře v určitém etapě. Já prostě nemůžu přijít pacientovi a vidět buď, že se dusí nebo krvácí někde z zažívacího traktu a říct, ježišmarja, co je tohle. Ten lékař má tu hereckou složku, musí tomu pacientovi dát jasně suverenitu a tak dále. Ale samozřejmě má to tu mez, kterou nesmí překonat jako mi podvod. A to ty alternativy si už jako trošku dělají, to znamená, jako je třeba říct ano, ty metody mohou pomoct, zkuste to. To já proti tomu nejsem. Jestliže neškoděj, tak nevím, proč by placebo efekt měl lidem brát. On ten placebo efekt je trošku jako šedítko. A to je trošku nevýhoda. Ale samozřejmě, když to odstraní bolest, tak jako je to o něčem jiném, to nějaký význam má. Já si myslím, že prostě nezakazovat je základ té alternativní medicíny, protože ten placebo efekt je strašně silný. A je hodně silný i v té klasické složce, kterou máme. Tam se strašně těžko odlišuje touha lékaře, víra pacienta v těch klinických studiích, je to markantně vidět, ty výsledky jsou šokující. Určitě placebo efekt nerušit, je to chyba. To, co říkáte, je správný dotaz a myslím si, že je to strašně těžký, je třeba edukací těm lidem jenom nedávat tu naději v tom rozsahu. Ono je to vždycky pak samozřejmě kocovina. Když máte pocit, že je to naprosto dokonalý a pak zjistíte, že to pomohlo, a pak zjistíte, že to pomohlo, není úplně ono, že? To vrací ta sinusovka. No ale právě ta víra, kterou my jim jakoby předáme, ta součást toho divota může být to, co jim pomůže v tom překonat svoji, řekněme, třeba psychovění bolest, nebo tak něco. Kolego, divadlo jenom musí být na třetím, čtvrtém místě po etice, pravdě a znalostech. To je to, co tím říkám. A samozřejmě si myslím, že u té alternativní medicíny se tohle pořadí trošku mění. A to je špatně. Já si myslím, že divadlo patří k medicíně. Prostě medicína nemůže být bez divadla. Já nemůžu paní, která má 140 kg a říká mi, jak na ní letí chlapi, říkat, pane, to nemyslíte vážně. Já musím říct, ano, máte pravdu, tomu rozumím, že na vás chlapi letějí. Prostě je to divadlo, které k tomu patří. Ale samozřejmě musí být někde ta kritičnost toho, že těm lidem de facto nedávám lživé naděje. To samozřejmě musí mít pocit, že pomůžu, že se to zlepší, ta víra tam být musí. Ale rozumím. Takže dovolím mluvit, nebo spíš si pokračovat, že si ještě dovolím pokračovat v té diskuzi. Není potom nezakazovat trošku polovičatý řešení? Neměli bychom se spíš snažit ochočit to placebo, a ten placebo efekt nějakým způsobem tak, abychom ho mohli využít v jeho plné míře u pacientů, kterým to skutečně může pomoct? A ne, jak se tím dávají zavřít na díru? To nejde. Ten podporu OZP, v třetím kroku řekla, ano, spolu se zadím. Jo, nevím, tohle mně přijde, tohle nemám na tím, na to, co chcete, nevidím řešení prostě, jak to udělat v praxi. Ale neužívá, že udělají se spolu na to, který věci fungují na pacienta nejvíc, že třeba barva léku, který se volí, proto je ibuprofen růžovej, protože u nás prostě lidem pomůže nejvíc. Hranatý pilulky ze Švýcarska jsou nejúčinnější, to je jasná poučka, jo? Ale cítíte sami, jak neracionální pomoc to je, že je to zlepšení, které je opravdu, v mých očích to není správně, když to neodsuzuju a myslím si, že by se to využívat mělo. Ale samozřejmě ten lékař musí vědět,
že používá něco, co je herectví, že neříká v té chvíli úplně všechno správně. Já jsem chtěla navázat na to, co jste říkal o magnetoterapii, že její nejvyšší přínos je, aby to vypadalo vědí děti. A jak k tomu čelíte? Jestli má vaše skupina přehled i ostatních podobných metodát a jestli se snaží je nějakým způsobem eliminovat? Magnetoterapie tomu čelíme špatně, protože je tam lobby výrobců, nicméně tam mě trápí tý magnetoterapie, že je to hrazený pojišťovně. Jinak ty ostatní metody jsou nehrazený a jestliže neškodějí, tak znova platí, že placebo se nemá bránit, ale na druhé straně jako není možné přejít na medicínu, že víra nás uzdraví, to bychom to měli moc levný a moc bychom to těm lidem zlehčili. Ostatních nemáme přehled, abych to řekl. Já bych si dovolil ještě jeden dotaz, navázal bych na pana mladého doktora. Před dvěma lety jsem v rádiu poslouchal hodinový program na téma alternativní medicína a tam udělali takový úkrok a ještě hovořili o tom, jak se homeopatika, to se nepletu, takhle to řekli, používají ve veterinární medicíně. Ano. To mě docela složilo, ale my jsme taky zvířata. Jenom by mě zajímalo, jak by se použil placebo efekt ve veterinární medicíně. Možná tam pánička, ale to zvíře. Já jsem to říkal v té přednášce, já jsem tomu lékaři cítila tu homeopatii dokonce doporučoval, protože si myslím, že u veterinární medicíny musíte dát akorát slepý brýle tomu lékaři veterináře, aby on nevěděl, jestli je to lék nebo homeopatikum nebo placebo, tedy nebo nula, že jo. To znamená, tamto zvíře je naprosto dokonalý. Tam opravdu máte pravdu, že to nesmí být páníček, že tam nesmíme ovlivňovat ještě kromě jiného tuto složku. Nicméně veterinární medicína by byla velmi zajímavá, ale doteďka mě ty lékaři ani veterináři takovou studii neukázali. To by byla samozřejmě velmi příjemná věc, kdybych zjistil, to se že najdou, já myslím, že jsme... funguje na zvířata a je tam efekt. Mě by to samozřejmě potěšilo, protože nic levnějšího není, než ležák homeopatický, kde to má výhodu, že jde i za volantem používat. A jako proto jsem dobře. Já mám ještě dotaz. Byla jsem na schwarzenbergském čtení před rokem, kde no, pod... Prosím, jestli byste mohla říct dotaz, protože vy to trošku no, dlouho, kde co všechno bylo. Dobře, dva z přednášejících na schwarzenbergském čtení, který nebyly o kmenových buňkách a o protonovém centru, ale byly to novinky pro mě, jako, nebo pro mě ani ne, ale byl to doktor Birkmeier s preparátem NADH a ruský biolog Piotr Garjájev, který údajně vyléčil v Torontu Wave Genetics, čili vlnama přenášenýma z vibrací asi, nebo rezonance DNA zdravých malých potkánků, čerstvě narozených na starý potkan, nebo na potkany s rakovinou slinivky a prý to bylo velice úspěšný v Kanadě, prý to ověřili v Moskvě nebo v Rusku, ale to by bylo převratné. Samozřejmě může to být podvodník. Chtěla jsem se zeptat, jestli byste byli ochotní někde ten NADH preparát, který je úžasný prý na Parkinsona, tam byly i nahrávky, že okamžitě rozklepaný úplně člověk už před desítkami let snad okamžitě začal chodit a už se choval líp po okamžitý dávce, ale to bylo ještě tenkrát intravenózně a teď už to mají v tabletách. Používá to paní doktorka inženýrka Kastnerová v Budějovicích, prý mají dobrý výsledky s lidma s různýma nemocema, i lékaři to u nás už jako používají. A další věc z toho Garjájeva, když má takhle úžasný údajně výsledky, dokonce udělali z embrya žáby embryo moka nějakým tímhletím vysíláním. Zdá se to být bláznivý, zdá se to být jako nevědecký, ale jestli i na takovýhle věci jste ochotný vydat nějaký prostě vědecký prostě pokus a ověřit. Děláte tady z lékařské společnosti celosvětové této planety, která se jmenuje Země.
nějaké jako lidi, kteří nechtějí vnímat, že se něco dá udělat. Já si myslím, že to je absolutně scestná interpretace, protože nemůžete přeci jako nepředpokládat, že někdo, kdo je můj soupeř, je úplně blbec, tak nemůžu předpokládat, že všichni lékaři jsou tupci, kteří nechtějí pomoct Parkinsonově chorobě, kteří nechtějí pomoct ničemu. Ono, opět tady u Parkinsonovy choroby vám popsat, jak ty dokonalý naše preparáty, kam to vede, ty další následky těch levodopa preparátů, ale to teď nechme stranou. Já si myslím, že mně se na těchto věcech především nelíbí, jestliže mi někdo řekne, že má sílu, energii a takovýhle věci, teď mám řekne, že to působí od kožních problémů přes klouby na všechno. Já samozřejmě mám stejný problém s velice seriózní věcí a to není takováhle, řekl bych, sovětská metoda, kde sovětský svaz vyplýval, že je to do publikací, které nikdo nikdy neověřil. Že? Ale jak si to ověření tam proč? A když jsme u toho, tak si vemte jenom, jak seriózní je pojem kmenové buňky a kam se to může dostat. Že? Takže já si myslím, že to jsou velmi velké problémy a nemyslím si, že lékaři by nechtěli si všímat takovéhle věcí, o kterých mluvíte. Když jsem se na to NADH ptala u nás v táboře v neurologa, tak o tom vůbec nic nevěděl, že? Takže oni by to třeba i vyzkoušeli. Tady Karaskova, necháme ještě další lidi na dotazy. No, jo, času je dost. Tak, ráda. Jo, zamlouvám se. Já si chtěl jenom zeptat teďka vytmenové důvky, co je mít za problém. Když profesor Holý vymyslel lék na ovlivňující léčbu HIV infekcí, tak hodně dlouho čekal, než řekl tu větu, mám lék, který ovlivňuje HIV. On už to dávno věděl, že to funguje. A tady se dostali do informace dřív, než se zjistilo, že to funguje. A jako dneska samozřejmě já vidím publikace, že se dá kmenová buňka do arterie a ta arterie doroste do té neprokurené končetiny. Ta myšlenka je si zajímavá, ona to opravdu na zvířatech někde se něco takového mají dá. Ale už to, že jednou doroste rohovka, jednou doroste kloubní chrupavka, jednou doroste tamto, jednou doroste arterie, to je něco, co mě začíná znepokojovat. Já tomu vůbec nerozumím, kolego. Mě to jenom znepokojuje, protože když mi někdo řekne, že má vodičku, která je úplně na všechno, tak je to sice směšný proti slovu kmenová buňka, ale i to mě znepokojuje, protože si myslím, že univerzálních léků moc teda není. A ty léky bohužel se hodně specializují a proto si myslím, že je to složitý a vědec by měl být hodně opatrný. My například boucháme do nádorů a nikdo ode mě ještě to neslyšel a rozbíjíme velmi účinně nádory tou rázovou vlnou. To je si ten kamínek vytvoříme a vytvoříme si ho tam vlastně, protože nádor je akusticky izotropní, tam je to stejný jako voda, zdravá tkáň nádorová, ale když si vytvoříte tlak, tak ten tlak stačí vodu, protože to jsou stovky megapaskalů tlaky a samozřejmě na 10 nebo 30, 10 mikrosekund je tam akustická nehomogenita. Když tam přijde druhá rázová voda, tak si myslí, že to je nějaký kamínek a tam se disipuje. A velice je to účinný, ale protože to může dělat metastázy, tak o těch našich pokusech mlčím. Protože si myslím, že dokud nebudu vědět, že to má nějaký efekt, tak to dělat nebudu. A to je to, že se u těch kmenových buněk spíše za to senzací a to je ta chyba v tom. A třeba nerozumíte tomu principu, proč teda jednou vyroste to a to a molekulární to genetik? Já vy, je to vlastně věc, co no aspoň to studuju. Aspoň teda 30 nebo 40 let studuju molekulární genetiku, prostě různé věci. Já to hodně mám nastudovanýho a vy se děláte pořád jenom legraci. Já se o ty věci zajímám. Já jsem se třeba 10 000 hodin věnovala pozadí útokům z 11. září a všichni se mi to smějou a pan Kiša, váš předseda, který o tom ví velký kulový, tak to tady přednáší na Akademii věd. Pozvali jste profesora Valda na příští přednášku, já jsem mu psala, on mi řekl, že se napad světového centra vůbec nespecializuje. Vy jste to přesto pozvali s názvem této přednášky a nepozvali jste docenta Němce, který se na to specializuje se svým týmem, o tom napsal knihu. A o tom to je.
potom to je totiž, že to nejsou věci, že jsou to iracionální, anebo úmyslně děláte. Tak já si nemyslím, že tohle projekt je vědecký. Proč by nějaký preparát, který třeba působí na membrány, na propustnost membrán všech buněčných těch, nemohl zasáhnout více nemocí? Já ty věci studuju. Samozřejmě jsem taky skeptická. No, protože vím o lidech, kteří se uzdravili. Je úplně všechno. Ne, všechno nevím, ale vím toho víc, než by to bylo s čem. Já jsem položila dotaz, jestli si nemyslí, že tomu třeba nerozumíte, že když se třeba ovlivní, že se ovlivní, vy jste sám řekl, že jste stavář, že se o tohle, tomu nerozumíte, já to třeba studuju. Jestliže membrána buněk začne fungovat jinak, tak může ovlivnit více nemocí. Teďka chvilku přestanu. Jo, přestanu. A to, co jste tady řekla, se napíše. A když vám to dáte, já vám klidně nechám to někde otisknout a samozřejmě na to budete mít reakce. A já si ráda. Myslím, že to je přesně postup věce. A když štěká, tak na schůzi by to měl. Ale oni na mě léta štěkají. Oni na mě léta štěkají. Minule tady na mě někdo hodil kelímek, protože nechtějí toto slyšet. Oni to nechtějí slyšet a to nejsou, to není vědecký přístup. Ráda. Využijem ty chvilky, co ještě máme, paní Karásková. Ať se ptají další. Jo, a prosím vás, další jsou zájemci, prosím. Já mám takový dotaz, kterým jsem se styděl vystoupit, ale když atmosféra nabrala tohoto, tak ten dotaz použít. Já pozoruji, že rozdíl mezi alternativní medicínou a mezi, bych řekl, řádnou medicínou spočívá v tom, že vy vlastně nemáte čas na pacienty. Když přijete k alternativu medikovi, nebo jak byste ho nazvali, tak no dobře, to je podstatná věc, to se nemění. To se nemění nadále. To je strašně důležitý, co říkáte. No ale nechte mě ještě domluvit. Když přijete jako doktorovi, tak jako pacient vlastně, kdyby poslouchal a kdyby na vás měl víc než 3 minuty, když někteří doktoři, někteří z vás se ani na toho pacienta nepodívají. Já přijdu, rozumíte, on sedí a dívá se do papíru, já mu něco řeknu a za 3 minuty odejdu pryč. Jak pak jakýkoliv amatér vás musí porazit? Tady se divíte, že paní Karásková tohle vykládá? Když ten doktor vůbec se tím pacientem nezabývá, ale to není jenom váš problém. Já poslouchám německé pořady a tam se ptají, kolik má čas doktor pro pacienta. Přátelé, co myslíte, kolik má průměrně čas? 5 minut. Němci přikládají 5 minut. Alternativní medicína, vlastně ten pacient řekne mu diagnózu. Když ho bude poslouchat za tu hodinu, tak ten pacient mu řekne diagnózu a ten člověk, když je amatér, tak bude léčit. A to se nemění, pane doktore, nadále máte 5 minut, nadále dáváte za pravdu. Já prostě na nějakých těch... Alternativní medicína, máte pravdu, Tomáš říkal, poslouchej pacienta, říká ti diagnózu, to je pravda. Proč to neděláte? Na druhé straně, toto vám nebylo povědět, já nevím, jak jste vy, ale já z Aurory nestřílel a samozřejmě jediné, co vám na to můžu říct, je, že to opravdu, to, co jste řekl, je hrozně velké části pravda. No já si myslím, že to je daný tím, že samozřejmě, já jsem tady přeci o všem, co jste řekl, hovořil, že ty lékaři jsou zatížení neskutečnou byrokracií. Tady pane, i kadeřnice má nějaké hodinu, na kolik má na kterého pacienta, aby uživila to teplo v tom kadeřnictví. Já samozřejmě tyhle problémy na fakultě nemám. Já žiju v socialistickém zdravotnictví, ale jestliže je někdo v privátu, tak samozřejmě musí tu ordinaci uživit. Je to přesně o tom, co jste o tom Německu řekl, kolik minut má na jednoho pacienta. Je to hrozně těžké, když se u nějakého pacienta zaškrtnete díl, protože něco píšete, tak toho druhého, kterého považujete za menší problém, musíte logicky časově ošidit. Je to bez debaty pravda. Jaké je z toho skutek, je už mimo moje schopnosti, protože já si myslím, že to je daný opravdu tím, že distribuce peněz do zdravotnictví je složitá. Já myslím, že málo kdo si v této republice dokáže, ani to jeden politik po listopadu neudělal, aby se postavil a řekl, vy na to nemáte. Jako já jsem to manželce řekl,
že X6 BMWčko mít nemůžeme za ty 3 miliony naproti, co nás soused. Já jí řekl, hele, my na to nemáme. A to je to, zdravotnictví je strašně drahý. A v tom Německu, když jste to řekl, tak tam dávají stejný procento z hrubého domácího produktu úplně jiného a přesto jsou tam v krizi taky. Já si myslím, že je to hrozně těžký, ale nemyslím si, že to zdravotnictví je tak, jak to říkáte. Já si myslím, že zdravotnictví je bohužel odlišně, to je pravda. Ale ty doktoři mezi sebou se snaží maximálně rozlišit, to je hysterka, tu se můžu vyprdnout, a tenhle ten je vážně nemocný a věnují se těm lidem, kde cítí, že je to potřeba. Samozřejmě, že tenhle ten se stěžuje, protože vidí, že se mu nevěnuje. Ale nemyslím si, že by to bylo tak, jak zase vy říkáte, na druhé straně vidím tu situaci v okresních nemocnicích a to, co říkáte, je bohužel strašná pravda, proto ty léčitelé mají to pole působnosti takhle snadné. Ale to, co kritizujete, je problém tak složitý, že to je mimo celá rozsah. Složitý je jednoduché. Mohu ještě k tomu dodat jako takovou poznámku. Pane doktore, já bych i s vámi částečně souhlasil, ale postrádám, víte, tu pokoru vaši, že se na tom, vy prostě se bráníte a nic se na tom nezmění, nic, jo, čili na těch 5 minutách nebo 3 minutách se nic nezmění, ta pokora je tady málo, to je systémová agenda, vy máte mezi lékaři lidi, kteří si to, ten titul nezaslouží, to nejsou lékaři, nemají na to jako vybavení, neumí poslouchat. Já vám něco řeknu, komeníka jsem vyhodil, když jsem viděl, jak mejtuje komín, protože jsem si to radši zmejtoval a vyvložkoval ten komín sám, instalatéra jsem vyhodil a navařil jsem si trubky sám. Je to celospolečenský, to dělat ostrov v pořádku, v moři bordelu, je, milej pane, velice těžký. A já dneska, když vidím, já mám jednoho zedníka, ten je sice ožralý a jezdí i ožralý autem, ale je úžasný. To, co kachličku, je úžasný, ale to je zatím první člověk, kterýho já jsem poznal, že bych řekl, ano, ten pracuje dobře. A je to strašný, že ono je to i v té medicíně. Nedělejme si, že nějaká vysoká škola vám dá nějaké vzdělání nebo nějakou inteligenci. To je všechno směšný. Já si myslím, že problém je opravdu v tom, že ty lidi jsou různý a honorování lékařů, když vidíte, je velmi, velmi směšný. Jako, nechci to rozvádět, to když vidím, já to na té ambulanci viděl, to, co jsem viděl, mě stačilo. Nemůžu říkat co. No, já jenom bych k tomu řekl, že tahle záležitost, to není relace alternativní a vědecké medicíny, že jo? To je otázka poměru ve zdravotnictví, jo, je to trošičku no to s tím přímo souvisí. Jiný problém. Tak, prosím. Když bych položila dotaz přímo nějak konkrétně, ale z tématu anestezie a hypnoze, tak pár minut se tomu věnovat. Anestezie a hypnoze ještě ke tomu, tak já se přiznám, že na tohle téma chtěl, nevím o tom tak málo, že jsem necítím dovolený na tím, co říkám. Je to samozřejmě něco, co jistě funguje. Já se nemyslím, že to je úplně nesmysl pro Boha, to vůbec ne. Hypnoza je, ale já o tom vím málo. Opravdu to bych chtěl. Opravdu se vám mluvám, ten dotaz neřeknu, protože bych říkal o postul. Máme na tom na profesora Kašpadu, který tady měl taky přednášku, to je náš jeden z největších hypnotizérů, ale nemáme vůbec po ruce. Takže já dám ještě mikrofon. Já bych se chtěla spíš takovou poznámkou vrátit k tomu právě ekonomickému aspektu. Musíme si uvědomit, že když někdo jde k léčiteli, tak ten léčitel buď je člověk, který si na tom hrabe prachy, takže když já se rozhodnu, že chci, aby se mnou lékař mluvil, tak já můžu vzít peníze a jít někam na soukromou kliniku, tam těm lidem zaplatím a oni se mnou budou bavit a navíc ještě budou mít vystudovanou tu medicínu, takže mě nepoškodějí, takže budu spokojená. Ale tady bohužel je taková atmosféra, jak jste říkal, socialistická, že prostě to zdraví má být zadarmo. A každý, kdo přijde k obvoďákovi a s proměnutím se tam vykecává, tak kdyby prostě si za 5 minut zaplatil jenom 10 korunů, tak
prostě se bude vykecávat méně a možná bude mít pak ten lékař víc času na ty pacienty, kteří to potřebují. Je to nakonec vidět na tom, když se zase zrušily regulační poplatky, které nic nekryly, že o těch 30 korun, to je směšný. O kolik víc pacientů mají třeba na urgentních příjmech, tam je to teda 90 korun, ale protože prostě tam lidi chodějí a budou nějaký bebí. Jo? Zatímco když ten regulační poplatek byl, a byl maličkej, byl levnější než cukrárna, tak prostě se ulehčilo. Já si strašně souhlasím, protože vemte si, že jsou vyšetření, kdy pacient nemusí zaplatit 30 korun, to vyšetření stojí 60 tisíc na PETu, že jo. O rezonanci nemluvím a podobně, to jsou absurdní věci, že jo. A druhá věc je, že jsem zapomněl celé té přednášce říct jednu důležitou věc. Nejsem spokojený, že lékaři dělají alternativní medicínu, ale jedna věc tady je, že lékař je pořád vázaný nejenom Hippokratovou přísahou, i když má pravdu pán, co už tady není, že teda to jsou mezi námi taky lékaři, ale v úvozovkách, ale nicméně tam je jedna výhoda. To, co já chci, aby každý léčitel dal papír, tak ten léčitel to nedělá, ale ten lékař to má v popisu práce a povinnosti. To znamená, i když lékař aplikuje alternativní medicínu, já z toho nadšený nejsem, protože si nemyslím, že je to něco, co je správný postup. Ale nicméně, jak říkám, nic se zakazovat nemá proti pustu žádný diskutát, ale ten lékař má povinnost ten papír vydat, což léčitel nemá. A proto si myslím, že nechci nic než léčitele de facto pozvednout, přestože nechci organizovat, jak jsme si říkali s panem docentem, tak pozvednout je právně na úroveň lékařů, aby měli odpovědnost za své činy. Protože odpovědnost je to, co dělá. Někdy zastavili v Řeporích, že telefon říkal, ne, já snídám a přitom se holím, to jste ještě nezakázali. Protože ta odpovědnost by měla být za to, co dělá s volantem a ne co s tím volantem provozuje. No, naše setkání se pomalu chýlí ke konci, pokud nezbyde na vaše dotazy, tak v dubnu budeme mít opět přednášku o alternativní medicíně, budeme tady mít slovenského lékaře Rudnaje, který patří do skupiny Rostov Šarlatánov, takže to bude určitě taky zajímavé, tak ještě dám prostor k poslednímu dotazu. A vidíte nejdi. Jo, přece. Tak, prosím. A to je poslední. Jedna, nevím, já jsem člověk, který má za sebou Guillain-Barrého syndrom, který ze mě udělal na půl roku nemocničního povaleče. Pak jsem se musel naučit znovu dechat, chodit, trefovat se žijící do huby a tak dále. No a jedna věc, kterou jsem si přitom všiml, člověka položí do postele a drží ho v posteli, protože pacient má být trpělivě pacientia na lůžku. Zkuste si lehnout na lůžku jako úplně zdravý, vydržte tam na něm týden a bude z vás Lazar. Proboha, proč nás pacienty držej na lůžku, když by bylo mnohem lepší, kdyby nás přinutili chodit. Přinutili chodit po chodbě nebo něco takového. To je jenom takový dotaz, jenom jako tečka. To je dotaz bezprávný, konstatování a nejdeme říct, že tomu sám bych chtěl, teď bych tady ten dotaz řekl taky, protože nevím, kdo mi na něj odpoví, to špatně, to, co říkáte. Já sám jsem názoru, že ten, kdo si dojde u nás na kuchyňku, nemá v nemocnici co dělat, jo? Takže jako já jsem ten, kdo si nemyslí, že nemocnice je to ideální místo, kde jsme se měli houfovat. Takže jako já tomu nerozumím. Na nemocnici mají být ty, kteří potřebují aplikaci intravenozní, potřebují výživy, potřebují monitoraci a tak dále. A navíc ta monitorace se technicky posunuje někam úplně jinam, že jo? Dneska už se dá monitorovat takové věci díky těm věcičkám, že je to až neuvěřitelné. Ale jako tomu nerozumím, co říkám. Ta starostlivost péče doktorů byla vynikající, jo? Ale systém nemocniční, který udržuje člověka na lůžku, Nerozumím tomu, to by být nemělo. Pacient je první, co je třeba, pacienta z postele vykopávat. To je můj názor, tak se omlouvám, to nechám. No, myslím, že to je správný, jak jsme ukončili dnešní podvečer. Pane profesore, ještě jednou. Děkuji.